Audiotéka uvádí audioknihu Krev pro divoženku. Napsala Kristýna Sněgoňová. Čte Anita Krausová. Režie Helena Ritířová. Kapitola první. Jenom nebuď blbá. Vystoupila jsem z auta, zabouchla za sebou dveře a rozhlédla se. Nic se nepohnulo a mně se i tak sevřel žaludek. Cestou jsem, v bezpečí odlučené služební škodovky, se všechno zdálo snadší. Když jsem ale zastavila a vypnula motor, strach na mě padl jako deka. Zírala jsem na těžební závod za čelním sklem bubnovala studenými prsty do volantu a opakovala si, že to zvládnu. Nepomohlo to. Vítr, který se náhle zvedl, mi vehnal do očí slzy. Zamrkala jsem a když jsem před jednou z budov rozeznala kluka od státní policie, vydala jsem se k němu. Bát jsem se nepřestala, ale při pohledu na jinou lidskou bytost uprostřed bílého ticha se mi aspoň trochu ulevilo. Sotva jsem opustila teplo auta, Připadalo mi najednou, jako bych byla na celém světě sama. Jen já a ona. Teplota včera klesla pod nulu. Dech se mi na ledovém vzduchu srážel v páru. Všechno kolem bylo bílé. Teprve před pár sekundami přestalo chumelit a teď se k zemi zvolna snášely poslední vločky. Velké a měkké jako kusy vaty. Nepřivést mě sem to volání o pomoc. Možná by se mi tu i líbilo. Vzdušnou čarou to bylo jen pár set metrů k zastávce autobusu a přitom jako bych se ocitla mimo prostor i čas. Za chůze jsem se pokoušela natáhnout si rukavice a uklidnit se. Aspoň to první se mi povedlo. Mrazivé ticho rušilo jen vrzání sněhu pod mýma nohama. Zdálo se mi, že všechny ostatní zvuky pohlcují budovy důlního komplexu a všechny barvy se tu slévají v bílou, tak oslnivou, až z ní bolí oči, podobně jako z pohledu do slunce. Okolní stavby vypadaly dlouho opuštěné, ačkoliv nebyly. A nad vším čněl jako varovně vstyčený ukazovák mohutný skeletský pově věže dolů. Stačilo jedno volání o pomoc a na všem okolo mě ulpělo jako plíseň něco si znepokojivého. A přitom, kdybych ho byla nezaslechla, mohla jsem být před pátou doma. Zvládneš to, jenom nebuď blbá. Jenže to se mi možná povedlo porušit už tím, že jsem tu zastavila. Zhluboka jsem nabrala vzduch do plic, pomalu vydechla a ničemu tím nepomohla. Napětí ve mně rostlo dál a dozad se mi i přes tlustou vlněnou parku zakusovala zima. Zatnula jsem zuby, aby mi nezačaly drkotat a došla jsem k zelenobílému autu zaparkovanému asi 25 metrů od toho mého. Policista je muž patřilo, se mi podíval přes rameno. Když pochopil, že se z mlhy mezi budovami nikdo další nevynoří, ohryzek nad kožešinovým límcem zimní uniformy mu poskočil. Chápala jsem ho. I když možná jen uvažoval nad tím, jak to, že jezdím takovým křápem. Sama jsem se tomu nepřestávala divit. Kdykoliv jsem musela ze spodu nakopnout palubku služebního auta, aby znovu naskočilo topení. Jsem tu jenom já, potvrdila jsem policistovo podezření. Pokusil se nedat na jeho zklamání. Praporčík Kysela, mluvili jsme spolu. Kývla jsem. Pod praporčice Blašková. Kysela znovu přeběhl očima po zasněženém prostranství. Myslel jsem, že vy vrány, speciálové, pracujete ve dvou. Mně už směna skončila. Nelhala jsem. Jela jsem náhodou kolem, slyšela vás a byla to jako první. Kyselovi zacukal koutek úst, snad posměšně, snad nervózně. Nedivila jsem se, že to jeho dojem nezlepšilo, ale krom strachu jsem najednou ucítila i podráždění. Podceňování jsem si užila dost na vlastním oddělení. Sundal si čepici a poškrábal se ve slámově žlutých vlasech. A nechcete radši počkat? Vyčekat chcete? Zeptala jsem se. O mě přece nejde, ne? Zaváhal. Bránil se vyslovit to, co bylo jasné nám oběma. Ovšem, že nešlo o něho. On, na rozdíl ode mě, výlu lovit nemusel. A ani neměl. I já ale mohla počkat na posily. Venku dokonce schovaná ve škodovce. Jenomže. Přes 80 metrů vysoká železobetonová těžní věž dolu František, dominanta horní suché, na nás vrhala temný stín a všechno v něm se zdálo ještě studenější. Promnula jsem si ruce, ale mráz, který mi přebíhal po zádech, neměl nic společného s okolní zimou. Do ticha zakrákala vrána. Kysela si nervózně odkašlal. Zvládneš to. Jednou jsem měla noční a byla na služebně sama jen s vedoucím oddělení nad poručíkem Krolikem. Báran si doma zapomněl poznámky k případu pokusu o únos dítěte z koupaliště rusalkou. Vzal si auto a jel pro ně. Zatímco jsem čekala, až se vrátí, Ukázal se krolik a beze slova se posadil na baranovo místo. Vypadal unaveně a byl cítit směsí kouře a rumu. Bohu díky, že k nám kontroly z ústředí nikdy nechodili. Krolikovo pojetí svačiny by se jim moc nezamlouvalo. Neměla bys být v pátek večer někde na tancovačce, Eliško? Zeptal se. Decentně jsem ho upozornila, že je neděle. Ve světě, kde se raní desítka startek, zapila dvěma panáky, než se sedlo za volant a vyrazilo do práce, na tom ale asi nezáleželo. Krolik mě pozoroval a mlčel, dokud jsem se nezeptala, jestli potřebuje s něčím pomoct. Nepotřeboval, ale jak se ukázalo, Přivedla ho za mnou touha dát mi pár rad do života, ačkoliv jinak mi obvykle dával najevo, že jsem z maturity měla odtancovat rovnou k plotně a nezabírat místo na služebně skutečným speciálům, kteří se na ní ovšem jaksi nehrnuli. Při pohledu na temnou skypovou věž jsem si vybavila jednu z nich. Můžeš mít strach, ale nesmíš ho dát najevo. Nemusíš být silná, ale oni musí věřit, že silná jsi. Krolik tehdy bodl do vzduchu nikotinem za žloutlým ukazováčkem. Možná ti výly ve skutečnosti až tak nevadí. Ne, Eliško, nech mě domluvit, ale pamatuj, kam patří. A podle toho se k ním chovej. Ony se musí bát tebe, protože jestli nebudou, pokaždé s nima prohraješ. Zastrašit. Zastrašit je, a všechno bude v pohodě. Se vzpomínkou na Krolikova slova jsem předstírala sebe jistotu, kterou jsem necítila. Klidně budu pokračovat domů, ale než se sem po těch neprohrnutých cestách dostanou z ostravy, Kysela zaostřil na něco za mými zády. Zadržel dech. Stálo mě obrovské úsilí prudce se neotočit. A pak pomalu vydechl. Sice jsem vždycky byla mizerná lhářka, ale on měl dost starostí se svým vlastním strachem, takže si pod tíhou představy, že je v důlním komplexu víc než jedna víla, toho mého nevšiml. Tak fajn. Odhrnula jsem parku, vytáhla spouzdra pistoly, zkontrolovala ji, natáhla a odjistila. Plných dvanáct nábojů. Tvaknutí závěru se rozlehlo skoro přízračným tichem. Nesmírně jsem si přála, aby Kysela řekl: Ať na speciály z Ostravy počkáme. On možná doufal, že to řeknu já. A tak to neřekl nikdo. Otočit se, vrátit se do auta a čekat, až dorazí skuteční profesionálové, by znamenalo potvrdit, že měl krolik pravdu, když mě občas s blahoskloným úsměvem posílal dělat sekretářku do ostravského technoplynu. Půjdete se mnou? Nadhodila jsem lehce, jako by mi na odpovědi nezáleželo. Znovu mrkl za moje záda a mě došlo, že ve skutečnosti ani jeden nejsme na střed svílou připraveni, ale nechceme to přiznat. Jasně. Areál dolů působil tísnivě, jako by v něm nebezpečí číhalo za každým rohem. I když se tu zatím nic zlého nestalo, ze všeho najednou čišel mráz mnohem větší, než se vznášel v okolním vzduchu. Stačily dva kroky a zmocnil se mě vtíravý pocit, že nás někdo sleduje. Plíží se odezdi ke zdi. Teď se krčí za služební Tatrou. Teď přebíhá kolejiště vlečky a jen čeká, až se dostane dost blízko. Po očku jsem se podívala na svého společníka. Pokusil se o povzbudivý úsměv. Působil podobně věrohodně jako moje sebejistota. Když kousek před námi zakřupal sníh, oba jsme sebou trhli. Z rohu budovy s nápisem Důl František nad průčelím se vynořila mohutná postava předáka. Kysela vydechl a bok po boku jsme k němu došli. Vítr se prohnal mezi budovami a táhle, vysoce zahvízdal. Navzdory parce, svetru a bavlněné halence jsem cítila, jak se mi chloupky na rukou ježí. Češť, pozdravil předák policistu, pak se podíval na mě a povytáhl obočí srostlé nad kořenem nosu. Těžko jsem byla jediný speciál, se kterým se kdy setkal, ale docela určitě si toho, kdo dorazí první představoval jinak. Je tam. V jámě? zeptal se Kysela. Předák zavrtěl hlavou. Ve skipu. Viděli ji na schodech, ohlásili to a vypadli. Policista si oddechl a já jeho úlevu, že nebudeme muset pod povrch, sdílela. Kdyby se víle povedlo dostat se do podzemí, šance, že ji zvládnu, by byla mnohem menší. Ani z představy, že ji budu hledat ve skipu. Monstrozní železobetonové těžní věži hlubiného dolů jsem neměla radost. Ale aspoň mi mohli pomoct zbytky denního světla. Ještě že tak. Jste tu jen vy dva? Zeptal se předák. Když jsme měli loni pár divoženek ve štrekách, v ran přijelo aspoň dvacet. Tolik určitě ne. Zadívala jsem se ke skipové věži. Zatímco Kysela se před chvílí opravil, pro předáka, stejně jako pro spoustu jiných, jsme byli jen vrány. František Vran, náš duchovní otec, byl sice dávno po smrti, ale na jeho jméno člověk v pospolitosti narážel na každém kroku. Navíc tvrdíte, že je sama a nahoře. Celá skrvavená, kdo ví, koho cestou sežrala. Předák si odplivil do zmrzlého sněhu. Do dupy taká robota, Vraťte se do kanceláře, požádala jsem ho. Až skončíme, přijdeme za vámi. Sice na nás hleděl s nedůvěrou, ale nakonec poslechl. Minuli jsme hlavní administrativní budovu a zastavili se u vchodu do skypové věže. Plechová vrata byla pootevřená a když jsme jimi prošli, z hlouby na nás dýchl ještě větší chlad, než panoval venku. Jak říkal předák, bylo tu prázdno. Někdo ve spěchu odhodil helmu, dvou dveře výtahu nechali otevřené, na betonovou zem navál sníh. Ze schodiště nad námi se ozývaly rytmické zvuky. Klap, klap, klap. Stáli jsme bok po boku a zadržovali dech. Kysela vytáhl pistoli, pomalu natáhl a odjistil. I když vypadal jen o pár let starší než já, a zkušeností s vílami asi moc neměl. Byla jsem ráda i za to, že v hlubokém mrazu vedle sebe cítím teplo jiného lidského těla. Vezmu to po schodech, zašeptala jsem. Vy výtahem? Kývl. Počkejte, než budu aspoň v polovině. Požádala jsem ho. Počkám. S tím jsme se rozešli. Vstoupila jsem na ocelové schodiště. Opatrně za sebou zavřela a na okamžik znehybněla. Ve vzduchu se vznášel prach a cosi, co jsem nedokázala pojmenovat, ale co jsem si spojovala s divoženkami. Jako by tu všechno obalila krusta čehosi nelidského. Podobně to bylo cítit v domech, ve kterých žili. Divoženky byly samotářky, ale když je lidé nahnali dohromady, drželi se radši jedna druhé než ostatních víl. Místa, která obsadili, pak víc než cokoliv připomínala zvířecí doupata. Sevřela jsem prsty na pažbičce služební čezety a začala stoupat po schodech. Co noha nohu mine, jen aby mě víla nezaslechla. I tak se mi zdálo, že každý krok kovově rezonuje celou věží. Počítala jsem schody a v mezipatře se na pár sekund zastavila. Kysela už musel být nahoře, ale divoženka mohla číhat za každým ohybem. Rytmické zvuky, které se ze šachty ozývaly předtím, utichly. Pach rozkladu však nezeslábl. Když jsem se rozhlédla, ve světle žluté zářivky jsem si na zdi všimla krvavé šmouhy. Divoženka byla možná zraněná. Možná si jsem ale přinesla kořist. Nebo aspoň její část. Hlavou se mi myhla představa, jak si k prsům tiskne něčí nohu a už tak stažený žaludek se mi zhoupl. Pach krve, jako by byl najednou všude. Jednou v rámci stáže v posledním ročníku jsem viděla člověka, kterého ruselka začala požírat zaživa. Jako první si vybrala tvář a ačkoliv ji zastavili, než ho mohla zabít, možná by byl radši, kdyby se jim to nepovedlo. V krku mě štípalo, ale neodvažovala jsem se od kašlaci. Bála jsem se, že se pozvracím jen za svých vlastních představ. Kysela měl pravdu. Neměla jsem tu být sama, ale byla jsem. Předchozí odvaha, dokonce i ta předstíraná, mě opustila. Skoro jsem cítila, jak se po mně divoženka sápe, i když se mnou na schodech nikdo nebyl. No tak, no tak. Zkontrolovala jsem hloubku pod sebou. Přitiskla jsem se ramenem ke zdi a pokračovala nahoru. Drhnutí parky o beton. Drolení špíny pod podrážkami bot. Bušení krve ve spáncích. Jinak hluboké, svíravé ticho. Jekot se ozval ve chvíli, kdy jsem se opřela do dveří. Trvalo drahocené sekundy, než jsem se zorientovala v nepřehledném prostoru věže. Obrovské místnosti dominovalo masivní těžní soustrojí. Vysokými okny dopadalo mezi kovová kola přede mnou poslední denní světlo, takže by tu nebyla tma a nikdy by reflektory pod stropem nesvítily. Úzdi proti mě se lesklo nové kovové schodiště vedoucí vysoko nahoru, ke vstupu na střechu. Před ním vysely od stropu mohutné drapáky. Blondiák s výlou spolu zápasili před těžním soustrojím ve středu místnosti. I když zápasili, nebylo to správné slovo. Divoženka byla zakousnutá do kyselova předloktí a jak sebou trhal, na betonovou podlahu dopadaly cákance rudých slin. Hltala krev a trhala mu maso i přes tlustou látku zimní uniformy, čelisti rozevřené do široka jako had. Pistoli už policista neměl a pokoušel se od sebe divoženku odtrhnout druhou rukou. Marně. Namířila jsem na vílu vlastní zbraň. Stůj! Ani se na mě nepodívala a já se nemohla odhodlat stisknout spoušť. Divoženka kyselou cloumala sem a tam jako vzteklý pes. Nenacházela jsem na jejím těle jediné místo, do kterého bych se odvažovala střelit bez obav, že zasáhnu jeho. A tak jsem ČZ tu zvedla a vypálila do vzduchu. Ohlušující výstřel se rozlehl věží. Divoženka kyselu pustila a zajela mezi kola těžního stroje jako ještěrka. Blondiák dopadl na kolena, jednou rukou si tiskl ránu, bílý jako závěje venku. Očima ale nepřestával těkat ze strany na stranu, nejspíš hledal ztracenou pistoli. Nespouštěla jsem pohled z prostoru mezi koli a se zbraní namířenou před sebe jsem přeběhla k němu. Sehnula jsem se a přestože jsem sotva pohnula rty, měla jsem hrozný pocit, že divoženka schovaná ve stínech slyší každé moje slovo tak zřetelně, jako bych jí ho šeptala do ucha. Jak jste na tom? Někde pod námi, možná v přízemí, co si bouchlo, a rána se prohnala skipovou věží jako vítr komínem. Čekala jsem, že kysela bude v šoku. Tohle se mu přece nestávalo každý den, ale hlas mu zaskřípal jako nechty po tabuli. Jak bys asi myslela? Když tykačka, tak tykačka. Ukaž mi tu ruku. Poslechl. Vypadalo to škaradě, ale ne tak vážně. Kdy máš zbraň? Kdybych to věděl, tak bych se tu s ní nepřetahoval jako blbec. Procedil mezi zuby. Každý se přetahuje, jak umí. Neodpustila jsem si. Možná se mě dotklo to, že odvahu našel až teď a přesto dřív než já. Možná to, že vztek ze zranění divoženkou obrátil proti mně. Neměla jsem čas hledat ztracenou pistoli ani ošetřovat mu ránu. Dokážeš se vrátit za předákem? Kysela se na mě podíval. Měl bych zůstat. Abys tu vykrvácel? Abych ti pomohl? Zvládnu to sama. Pronést těch pár slov mě stálo větší úsilí, než jsem čekala. Prokousnutá ruka se mi v dutém tichu skypové věže zdála jako malá cena za to, že se může vrátit dolů. Jemu asi taky, protože když se s námahou zvedl, pokusil se mě zastavit. Počkej se mnou na posily. Dneska už se stejně fárat nebude. Odtrhla jsem pohled od kovového monstra a podívala se na kyselu. Napadla člověka. Je jedno, jestli se fárá nebo ne. Teď už ji musím zastavit. Stiskl si cáry, látky a potrhané kůže o něco víc. Tady nahoře přece nikomu neublíží. Už ublížila? Přerušila jsem ho. Běž. Kysela se nadechl, ale já si nemohla dovolit hádat se s ním, zatímco by víla brala roha. Nechala jsem ho stát a vydala se s ukazováčkem položeným nad spouští pistole k těžnímu stroji. Když za sebou kysela nechal jen stříkance krve na betonu a ozvěnu zaklapnutí výtahu, srdce se mi divoce rozbušilo. Sama s výhlou jsem ještě nebyla. A kdyby to probíhalo tak, jak mělo, o samotě bych se s ní neocitla. Dva. Předák měl pravdu. Měli jsme na ní být dva. Eliška Blašková a Andrej Baran, služebně starší a nesrovnatelně zkušenější člen těrlického oddělení Centrály speciálních činností. Jenže potom, co se stalo loni v září na Brněnské přehradě, po teroristickém útoku, který zabil nebo zmrzačil skoro polovinu pospolitostních speciálů, nás zbylo tak málo, že první měsíce byla práce v párech luxus, který jsme si nemohli dovolit. Ačkoliv to bylo nebezpečné, celou loňskou zimu odsloužil baran sám, než jsem se k němu přidala já. Krolik o tom období mluvil jako o vyhánění čerta dňáblem, protože se spousta speciálů kontrolující chvíli po jednom, aby byl všude aspoň někdo, stala snadnou kořistí. Možná, kdyby byl tehdy ve vedení centrály někdo jiný, zastavil by ten nápad hned v zárodku, ale ve všeobecném chaosu trvalo moc dlouho, než všichni pochopili, že není dobrý. Baranovi se nic nestalo, ale v Ostravě umřelo 17 lidí jen ve vlně oboustraného násilí, kterou noviny označovaly za zimní válku tak dlouho, až to přelomu loňského a letošního roku zůstalo. Kapacity centrály se naplňovaly jen pomalu a do dnešního dne jsme nebyli ve stavu, který by se dal nazvat normálním. Jenže za to, že jsem před dolem zastavila, nemohl nedostatek speciálů. Skončila jsem před hodinou a neměla jsem tu být. A Kysela měl pravdu, když tvrdil, že jsem tu vlastně být nemusela. Stačilo se otočit, se běhnout po schodech a počkat, až se sem dostane někdo z Ostravy, ve větším počtu a s lepším vybavením. Někdo, kdo převahu nad divoženkou nebude muset jen předstírat. Ale přece jsem si nevybrala akademii a nenastoupila k centrále, abych se víl bála. Můžeš mít strach, ale nesmíš ho dát najevo, Nemusíš být silná, ale ony musí věřit, že silná jsi. Uvědomila jsem si, že ačkoliv bych se mohla otočit a během okamžiku být na schodišti, otočit se nechystám. Baran to sám zvládal skoro tři čtvrtě roku. Já to zvládnu taky. Stačí, když nebudu blbá. Nadechla jsem se, zadržela vzduch v plicích a zaposlouchala se do ticha rušeného jen skřípáním lan výtahu a praskáním ve vzdálených koutech železobetonového kolosu věže. I když jsem je slyšet nemohla, na okamžik mi někde nad temenem hlavy zaduněly i chvatné kroky předáka. Pak mě píchlo ve spáncích a všude se rozhostilo ticho. Stála jsem a poslouchala. Vpředu za bubnem ovinutým lanem těžební kabiny, co si zaškrábalo. Tiše, jako když podél zdi přecupitá potkan. Vrhla jsem se za elektromotor a zacílila. Prásk. Bíla sebou trhla, vycenila zuby a jako blesk zmizela za těžným strojem. Rozběhla jsem se za ní a uvědomovala si, že sama honím divoženku, čímž nás na akademii vždycky varovali, protože divoženka nemá důvod před člověkem utíkat. Pokud utíkala, určitě ne proto, že se bála smrti. Je to past, blesklo mi hlavou. Nemám proti ní šanci a ona to ví. Ale neobrátila jsem se. Vidina, že se vrátím dolů a jediným výsledkem toho všeho bude kyselovo zranění a posměch ostravských speciálů, mě donutila zrychlit. Divoženka se vrhla na kovové schodiště, odrazila se, přehoupla se přes zábradlí a jedním skokem urazila dobré dva metry. A já za ní. Běžela jsem po schodech a každý krok se tupě rozléhal obrovským prostorem. Bum, bum, bum. Divoženka rozrazila kovový dekl na konci schodiště a vrhla se na střechu. Zpomalila jsem a to jsem neměla, protože stačily dva opatrné kroky a odhodlání mě opustilo. Zaváhala jsem. Ztratila rovnováhu a musela jsem se jednou rukou zachytit zábradlí. Teprve pak jsem si uvědomila, jak vysoko ve skutečnosti jsem. Ze střechy neměla víla kam utéct, protože skok ze skypu by nepřežila ani ona. Mohla se mi tam nechat, znovu zavřít a zajistit poklop a počkat na posily. Ale na to by mi stačilo být policista s prokousnutou rukou a ne speciál. Vyskočila jsem na střechu a byla si jistá, že se na mě víla vrhne. Nevrhla. Stála jsem na vrcholu věže a ledový vítr mi rval vlasy a vháněl slzy do očí. Mrazivý opar se držel při zemi, takže bych si za jiných okolností mohla vychutnat výhled na zasněžené planiny, odkalovací nádrže a světla měst a vesnic před sebou. Doufala jsem, že uvidím blížící se šňůru aut, ale stála jsem na opačné straně věže, takže mi nezbylo nic jiného, než doufat dál. Touhle dobou už museli být blízko. Možná zrovna zastavovali za mou otlučenou služební škodovkou. Křupnutí sněhu. Prudká otočka. Divoženka stála nedaleko okraje střechy, jejíž zábradlí jí dosahovalo téměř k pasu a upírala na mě jako bezměsíčná noc černé oči. Poprvé jsem si ji mohla pořádně prohlédnout. Byla šlachovitá, hubenější, než bych čekala. Na sobě měla zašlou halenu postříkanou krví a staré džíny s pestrobarevnou záplatou na koleni. Byla bosá, chodidla měla špinavá. Všimla jsem si, že má zápěstí jedné ruky odřené až na kost a obalené škrloupem z černalé krve. Na druhém zápěstí se jí houpal kovový kroužek pout. Sakra. Nejspíš byla ještě nebezpečnější, než jsem si myslela. Já jsem tak blbá. Divoženka rozšířenými nozdrami pomalu nasála vzduch a pak vycenila skrvavené zuby. V těch spodních měla zachycený cár kyselovy kůže. Měla jsem čekat, že pošlou jednoho z vás. Poslední slovo vyplivla jako nadávku spolu s hrdelním zavrčením. I když se stáří víl odhadovalo jen těžko, tahle stará byla. Kůži na krku měla tvrdou a popraskanou jako něco, co dlouho leželo na slunci. Na rozdíl od ostatních víl nebyly divoženky žádné krásky ani za mlada. I oni přitahovali lidi, to ano, ale jako by se z nich při každém pohybu drolila ta neskutečná tvrdost hor, ze kterých pocházeli. Skoro nikdy nepředstírali, neusmívali se, nesloužili. Nedali se podmanit. Ne doopravdy. Jen rozlámat, jako skály. Lehni si na zem a ruce nech za zády, křikla jsem. Divoženka se už klíbla a z koutku úst jí stekla kapka kyselovy krve. Považovala jsem to za ne. Pokud si na zem nelehneš, budu mít právo střílet. Samozřejmě, že budeš. Znovu to hrdelní zavrčení. Znovu už klebek. Budeš mít jakékoliv právo chceš. Jsi přece člověk. Lehni si na zem nebo střelím. Víla si nelehla, jen se nahrbila. Na moment jsem si byla jistá, že ze skypu skočí, ale ne. Lepší pro ní bylo zautočit, protože tak mohla aspoň něco získat zatímco pádem z 80 metrů mohla jen ztratit. Kdybych se k ní přiblížila, neměla bych šanci. I kdyby si ostatně na zem lehla, než by se mi jí povedlo spoutat, snadno by stihla vyskočit a napadnout mě. Ale takhle jsem neměla jinou možnost, než opravdu vystřelit. Stiskla jsem spoušť ve stejném okamžiku, kdy se víla pohnula. Prásk! Projektil jí proletěl nad kostnatým ramenem. Ještě jednou, Pistole se zasekla. To prdele krám. Otočila jsem se a rozběhla se ke dveřím. Pomalá, jako kdybych se prodírala bahnem tam, kde se víla jen lehce vznášila nad zemí. Ještě krok a narazila mi dozad jako buchar a schodila mě na zem. Hlava se mi zabořila do čerstvého poprašku a na moment jsem si byla jistá, že na mě bude divoženka jednoduše ležet tak dlouho, dokud mě neudusí. Vyhekla jsem z pusou plnou sněhu. Povedlo se mi pod ní otočit. Pokusila se mě kousnout do tváře. Škubla jsem hlavou vzad a divoženčiny dlouhé zuby mi cvakly kousek před okem. Zvedl se mi žaludek, hnusem i hrůzou. Jen vědomí, že když stuhnu a nepohnu se, umřu, mě nutilo k pohybu. No tak, no tak, sakra! Váha šlachovitého těla, které jako by bylo dvakrát těžší, než se na pohled zdálo, mě dál tlačila k zemi. Cvak, cvak. Divoženka hltala vzduch, ale s každým zkousnutím se blížila k mému nosu. Kdysi jsem viděla speciála, kterému nos ukousla rusalka. Přednášel nám na akademii. A i když jsem se na nic nechtěla dívat míň, nedokázala jsem od toho černého kráteru odtrhnout pohled. Divoženky šly často po tvářích. Zařvala jsem a předloktím výle zatlačila do hubeného krku. Snažila jsem se jí za každou cenu nepustit k sobě. Před očima se mi míhaly mžetky, kyselova kůže a dokonce i krolikovi zarudlé oči, když říkal, že být se svílou, která ze mě nemá strach, znamená prohrát. Divoženka se přestala opírat o ruce a dopadla na mě plnou vahou. Palce s přerostlými nechty se mi pokusily zarít do očí. I to už jsem viděla, jako malá, když v dokumentu o speciálech přebíral jeden z nich medaily za služby vlasti, ale nemohl si ji prohlédnout. Protože během ní přišel ozrak. A já přesto už tehdy chtěla sloužit jako on. Trhala jsem hlavou sem a tam, ale neměla jsem kam utéct. Zarazila mi palec těsně pod oko a sloupla kůži z levé tváře, jako by to byl jen papír, který jsem si na ní přilepila. Obličej mi ochromila bolest, před očima se mi zatmělo, do pusy mi natekla vlastní krev. Tohle, zasyčela mi divoženka někde nad uchem tohle jste vy. Pod tou křehkou kůžičkou nebudete nikdy víc než maso, ať nám uděláte cokoliv. Zabrala jsem a uvolnila si ruku. Pak jsem výlu vší silou praštila pistolí do hlavy, jednou, dvakrát. Rozpálenou hlaveň jsem jí přitiskla ke spánku a víla vyskočila, jako by jí zezadu popadly neviditelné ruce a odhodili ji ode mě. Zařvala. Vyhrabala jsem se na nohy. Jedno oko mi plavalo v krvi a všechno před ním poskakovalo jako poškozené diapozitivy, ale ruce jsem zvednout dokázala. Stiskla jsem spoušť. Nepohnula se. Do hajzlu. Zaječela jsem a hodila pistoli po víle. Minula jsem o dobrý metr. Znovu se na mě vrhla. Vědoma si, že její síla spočívá v síle. Eliško. Baranův hlas. Eliško baranův nesouměrný úsměv. Jenom nebuď blbá. Ta vzpomínka se mi vybavila, jasná a ostrá, jako by to bylo před pár dny a ne před několika měsíci, kdy jsme se seznámili. Byla jsem nejmladší v historii oddělení a už při příchodu na služebnu jsem se cítila jako dítě, když se na mě krolik pochybovačně podíval, odložil nedopalek startky do přeplněného popelníku a povzdechl si. No tak dobře když mi stokla se do ruky natažené k pozdravu vrazil hrnek a řekl, abych mu udělala turka. Když jsem na svém kancelářském stole našla hromadu krabic se svodkami, protože nikdo nečekal, že ho budu používat, jako by se ten, o koho centrálu požádali, měl v Těrlicku teprve objevit. Začala jsem krabice skládat na zem a chvíli trvalo, než jsem si uvědomila, že mě od Prahu s křivým úsměvem a ramenem opřený o rám dveří pozoruje černovlasý speciál. Co mám dělat? Zeptala jsem se ho tehdy, protože jsem potřebovala, aby mi někdo poradil, jak se osvědčit. Jenom nebuď blbá. Schrnul všechno do jediné věty. Nebuď blbá. Bíla kousala, škrábala, míhala se kolem mě, jako by měla deset rukou i nohou. Na moment mě ovanul horký dech, jako když jsem v dětství otevřela kovová dvířka babiččiny pece. Pak mě praštila hranou ruky do ucha, až se mi zatmělo i před druhým okem a popadla mě za rameno parky. Držela a nepouštěla. Věděla, že blízkost je výhoda pro ní. Její zuby mi cvakaly snad milimetr od naběhlé krční tepny. Pokoušela jsem se ji udržet co nejdál od sebe, ale cítila jsem, jak tam, kde ona sílí, já slábnu. Ustupovala jsem k okraji věže a pokoušela se divožence vytrhnout. Její oči byly obrovské a já si najednou uvědomila, že je v nich kromě zžíravé nenávisti i něco nečekaného. Strach. Ne z toho, že prohraje. Jen syrový, pudový strach, jaký cítí člověk při pohledu na vílu. Možná to byl jenom odraz mé vlastní hrůzy, ale přestala jsem ustupovat a strhla jsem divoženku k sobě. Skřípala jsem přitom zuby a skoro cítila, jak se mi o sebe drolí, jak se sama do sebe propadám. Víla se zachvěla a já do ní zatlačila s pronikavým jakotem, jako když lokomotiva upouští páru. Oči se jí rozšířily ještě víc. Ne, ale jo. Řvala jsem jako zvíře, které zahnali do kouta a ono si uvědomilo, že nemá co ztratit. Víla narazila zády do hrazení, naše pohledy se na okamžik střetly. Moc krátce na to, abych si uvědomila, jak podobné si v tu chvíli jsme. Myšlenka na to, že obě cítíme tu samou nenávist a děs, se rozplynula v mrazivém vzduchu jako opar, ve který se proměnil výlin poslední výdech. Vší silou jsem do ní strčila. Jednou rukou hrábla do prázdna, prsty druhé se mi zachytila ve vlasech a chomáčích vytrhla. Tentokrát jsem zaječela bolestí. Rozevřela ruku a vlasy pustila. Potom se zřítila do hloubky. Klopítla jsem dozadu. Nohy se pode mnou podlomily a já spadla na zadek do sněhu. Klepala jsem se a polikala vlastní krev. V naraženém uchu mi hvízdalo. Želudek se mi kroutil, ale když jsem se předklonila, abych ze sebe všechen ten hnus vyzvracela, bolestí se mi zatmělo před očima a do sněhu přede mnou dopadl jen provazec slin. Rozkašlala jsem se a sledovala rostoucí kapky krve uprostřed oslnivé bílé, jednu po druhé, dokud se mi oči nezalily slzami. Sníh za mnou zakřupal. Roztřeseně jsem otočila hlavu a uviděla kyselou ve skrvavené služební košili, před loktí stažené obvazem. Podíval se na mě a schrnul situaci s erudicí polici vlastní. No ty pičo. Kapitola druhá Seděla jsem na služebně v kanceláři nadporučíka poručíka Krolika s propáleným kobercem a kouřem zažraným hluboko ve zdech a zírala do desky stolu s pocitem, že i kdybych chtěla, nedokázala bych oči zvednout. To levé jsem měla opuchlé, tvář pod ním oteklou a pestrobarevnou se sedmi čerstvými stehy schovanými pod náplastí. Bolest mi v nich tepala v rytmu srdce. Buch, buch, Buch. Přes záda mi krolik přehodil vlněnou deku, kterou jsem v přetopené kanceláři nepotřebovala, ale která jen dotvářila dojem, že mám za sebou něco strašného. Přistihla jsem se, že ho navzdory svému odhodlání dokázat, že jsem stejná jako ostatní, nechávám, aby se o mě staral, jako bych za sebou něco strašného měla. A možná jsem měla, Ačkoliv se mi vzpomínky na pronásledování divoženky pletly jako vločky ve sněhovém těžítku, kterým někdo třese hlava nehlava. Schodila se mi? Krolik otevřel starou rozvrzanou skříň, hrábl do zadního rohu a vytáhl ze šera láhev rumu. Nalil a postrčil ke mně plnou sklenku. Slabostí měl spoustu, ale lakomec nebyl. Alkohol roztahuje cévy. Zavrtěla jsem hlavou. Krolik je měl roztažené určitě i za mě. Chvíli mě pozoroval, pak rum vypil a odešel si ven zapálit, aby se vzpamatoval z toho, co jsem zažila. Nezlobila jsem se. Naše oddělení bylo maličké a co jsem nastoupila, tohle byla první víla, kterou někdo z nás zabil. Nebylo divu, během zimní války zabíjeli spíš víly speciály než naopak. Poslední měsíce už krolik do terénu nevycházel zatímco Stoklasa s Valkem do něj snad nevycházeli skoro nikdy. A Baran? Baran dokázal i ty nejhorší situace zvládnout tak, že se nikomu nic nestalo. Tedy krom toho, co se výlám občas stávalo, když neposlechli a snažili se nám bránit. Ne! Vybavila jsem si divoženčin hlas tam nahoře, jako by si nedokázala představit, že by mohla prohrát s někým, jako jsem já. A přesto mohla. I když byla na divoženku neobvykle hubená, pořád byla silnější než člověk, nebo aspoň měla být. A já ji navzdory tomu schodila ze skipu. Dveře za mnou se znovu otevřely. Baran se posadil na roh stolu a upřel na mě hnědozelené oči. Košili měl u krku rozepnutou, rukávy vyhrnuté, kravatu přehozenou přes rameno, jako by si ji sundal, odložil a zapomněl. Podpažní pouzdro na pistoli nasazené, ale prázdné. Byl jemně cítit kolínskou a cigaretovým kouřem. Chvíli trvalo, než jsem si zvykla na jeho sebevědomí, ostrost i černý humor, kterému říkal poslední útočiště zoufalců, ale dneska už jsem si nedokázala představit, že by nebyl součástí mojí služby. Mého života. Jak je? Zeptal se. Vzpomněla jsem si na kyselu, když jsem se ho ptala na to samé a pokrčila jsem rameny. Nenapadlo mě, jak schrnout všechno, co se mi honilo hlavou. Přímo top pracoval na plné obrátky a spocená halenka se mi pod dekou lepila na záda. Tváře mi hořily a chtělo se mi spát, jako bych si ten rum s krolikem dala. Možná jsem měla. Dokonce božího hodu nezbývalo moc a tohle mohla být moje jediná oslava svátečního dne. Jsem rád, že jsi v pořádku, pokračoval baran. Vypadám tak? Už si vypadala i hůř, Kdy? Když si nastupovala. Sázeli jsme se, jestli jsou to tvoje vlasy, nebo jsi si jen zapomněla sundat čepici. Máma mi tehdy chtěla udělat vodovou, vzpomněla jsem si. Baran pohnul koutkem úst. Už by to zkoušet neměla. Zvedla jsem hlavu a zadívala se svému parťákovi do očí. Zabila jsem ji. Za to, jak ta vodová dopadla, bych ji zabil taky. Myslím tu divoženku. V kanceláři se rozhostilo ticho, rušené jen slabým praskáním přímo topu. Baran zvedl z desky stolu odloženou propisku a chvíli ji protáčel mezi prsty. Levá ruka se mu trochu chvěla. Možná ho konečně po všech těch měsících, které odsloužil sám, dohnala únava. Když jsem v Ostravě střelil svoji první výlu, kluci mi koupili láhev skotské. Ještě se mi neotevřel. Zvedl hlavu a pousmál se. Jestli chceš, Schodila jsem ze střechy divoženku, Andreji. Přerušila jsem ho. Jen tak. Nebylo to jen tak, připomněl mi. Párkrát si po ní střelila. Ale ani jednou jsem nezasáhla. Kdyby si ji nezasáhla, teď bys tu neseděla. Zaváhala jsem. Jsem si jistá. Baran povytáhl obočí. Si? Vzpomínka na to, jak mačkám spoušť, se přede mnou zavlnila a nakonec se rozplynula jako kouř který ještě před chvílí stoupal z krolikova popelníku. Zranila jsem ji, nebo ne? Možná jednou, připustila jsem, ale pak se mi zasekla pistole. To se stává, když sloužíš na konci světa a fasuješ krámy vyřazené z Polska. Strčila jsem do ní a měla štěstí, dokončil baran. Někdy je to jediný rozdíl mezi tím, jestli umřeme nebo přežijeme. Myslíš si, že mi ji pomohlo zabít štěstí? Ta víla byla zraněná, ještě než k dolu dorazila. Do něčeho se připletla už v Ostravě. Vzpomněla jsem si na skrvavenou Halenu, na odřené zápěstí, na kruh pout. Nevšimla jsem si na ní většího zranění, ale zbídačená se mi zdála. Hořela strachem jako horečkou. Možná by jí i ten kluk, kdyby se trochu snažil, řekl baran, jako by mi četl myšlenky. Potom si přestal hrát s propiskou a odložil ji vedle popelníku. Sepsal jsem za tebe hlášení. Napadlo mě, že budeš mít všeho dost i bez papírování. Děkuju. Tichá služebna se zdála prázdná. Krolik kouřil venku a stoklasa s valkem se sem uprostřed noci určitě neobtěžovali jenom proto, aby se podívali, jak si mě divoženka pokusila stáhnout z kůže. Vlastně jsem se divila, že tu se mnou zůstal baran. Cítila jsem, jak mi po spánku stéká pot. Zvedla jsem ruku a otřela se ho rukávem halenky. Baran vstal, přešel k přímo topu a vypnul ho. Pak se znovu posadil na roh stolu. Proč je tam chodila? Je to moje práce, která má svoje pravidla. Já vím. Ale porušila si je. Narovnala jsem se. Deka mi ze zad sklouzla na zem, ale já jsem to skoro nevnímala. To je úvod k oficiální výtce? Tu by ti mohl dát jen starouš. A ten by to udělal bez úvodu. Baran si promnul oči. Stačilo ji v tom skipu zavřít, Eliško. Zbytečně si ohrozila sebe a další dva lidi. Předákovi se nic nestalo, namítla jsem. Což si nemohla vědět. Za to bys měla vědět, že se v podobných případech čeká na posily. Víš, jak dlouho by jim to z Ostravy trvalo? Mohla si počkat na mě, navrhl baran. Jak dlouho by to trvalo tobě? Drahoušku, ta víla mi dopadla přímo před auto. Ani jsem nestihl vypnout motor. To byla asi pravda. Když mi Kysela pomohl z věže, Baranovo auto už před ní stálo a chvíli po něm dorazili i ostravští speciálové. Co kdyby se dostala do štol? Snažila jsem se dál. Těžko. Ale i tam by si s ní kluci z Ostravy poradili. Baran zavrtěl hlavou. Riskovala si. A vyplatilo se to, jenže nemuselo. Dělala jsem jen to, co dělat máme. Vstala jsem a po spocených zádech mi přeběhl mráz. Jestli mě chce krolik potrestat, nechápu, proč za mnou poslal, neposlal. Zarazil mě baran. A jde mi o tebe, ne o starouše. Nechci, abys... Neměla bys co? Pobídla jsem ho. Těch pár sekund ticha bylo jen tak dlouhých, abych si nemohla být jistá, jestli znamenají víc než marné hledání slov, kterými by popsal, že nedokážu to, co on, a přitom mě neurazil. Baran si poškrábal neohlenou bradu a pak sklouzl ze stolu. Pojď, hodím tě domů. Tu nabídku bych neodmítla, ani kdyby mi jí dal valek. Zuby mi začínaly drkotat, ne zimou, ale vyčerpáním. Skrvavenou parku mi vzali a vyhodili už v nemocnici. Bárán mi dal svou starou služební bundu. Byla bych radši, kdyby vonila jako on, ale když jsem si ji zapnula, jediné, co jsem cítila, byl naftalín a kouř ze všudy přítomných krolíkových startek. Vyšli jsme před služebnu. Už dávno na všechno padla tma. Večerní déšť se sněhem se zase měnil ve vánici. Všechny stopy na zemi zavál čerstvý sníh. Krolík stál pod malou plechovou střížkou u bočního vchodu, osvětlený jen holou žárovkou vedle dveří. Když nás zahlédl, típl nedokouřenou cigaretu o parapet, mávl na nás a se skloněnou hlavou se vrátil do budovy. Asi si byl jistý, že se o mě baran postará. Objala jsem si paže rukama a ohlédla se ve chvíli, kdy za krolikem zapadly dveře. Ale natvrdila, že má místo za zásluhy. Baran, že protože tu po výbuchu nikdo služebně starší nezůstal, Ostravští zase, že ho sem uklidili, protože bral úplatky od výlých pasáků. Nevěděla jsem, co z toho je pravda. I když o tom prvním jsem pochybovala a tomu poslednímu jsem věřit nechtěla. Po loňských událostech v Brně nás ale zbyla taková hrstka, že kdybych vlastní služebnu po předčasné promoci dostala i já, až tak bych se nedivila. Když jsem si sedla do Baranova auta a on za sebou zavřel dveře a zasunul klíč do zapalování, Čekala jsem, že nastartuje. Místo toho položil jednu ruku na volant a druhou na vršek mého sedadla. Nemusíš nikomu dokazovat, že si tu zasloužíš být. Podívala jsem se přes baranovo rameno na naši služebnu. Nízkou budovu se zamřížovanými okny a šedou fasádou popraskanou a plnou skvrn, stojící na konci nenápadné odbočky a už tak skoro nepoužívané silnice. Ve tmě nepůsobila tak neutěšeně jako za světla, ale ani tak to nebyla žádná sláva. Tady si snad nezaslouží být nikdo. Pokusila jsem se svou odpověď odlehčit. A stejně tu jsme. Baran se pousmál. Víš, jak jsem to myslel. Sklopila jsem oči a uvědomila si, že mám na stehně kalhot malou rezavou skvrnu. Kyselovu, divoženčinu nebo svoji vlastní krev. Začala jsem již krábat nechtem, ale ona nemizela. Baran tomu nerozuměl. Jasně, že jsem to dokázat musela. Každý z nás musel. Jenže v době, kdy si centrála nemohla vybírat a stačilo mít obě ruce a nohy, aby se člověk mohl stát speciálem, to nebylo tak jednoduché, jak by se na první pohled mohlo zdát. Jako bychom byli nesmrtelní, dokud tolik z nás neumřelo v Brně. Čím lepší mínění o nás měli předtím, tím větší šok to pro ně byl. Najednou už jsme nebyli hrdinové, Hráz mezi lidmi a vílami, kterou nedokázala smést sebevětší vlna, ale jen něco, co zbylo. Nikdo už neohromil jen tím, že otevřel pouzdro s průkazem. Znovu dokázat, že si zasloužíme respekt, bylo těžké pro všechny. A ještě těžší pro holku, které bylo něco málo přes dvacet, když po zimní válce nastoupila do služby. Baran se ke mně naklonil, jako by nás v zavřeném autě mohl zaslechnout někdo zvenčí, ačkoliv se krolik dávno vrátil na služebnu a všechna okna na naší straně byla zavřená. Kdyby ses v tom skipu rozhodla počkat, starouž by ti to nevyčítal. Starouš možná ne, nikdo. Nebo si myslíš, že by tam někdo z nich šel sám? Zvedla jsem k němu oči. Ty bys šel. Šel, ale taky mám lepší kondici než krolik a víc zkušeností než stoklasa s Valkem dohromady. To je smutné, když si vezmu, že má sto klasa aspoň 70. 52. A myslím to vážně. Zarazil mě. Nehonil si triko. O tom míň jsem chápala, že ztrácel čas službou v Těrlicku. Jasně měl tu rodinu, rodiče v Havířově a sestru v Ostravě. Roky sloužil tam, ale souhlasil s přestupem, když se Těrlicku nedostávalo lidí. Netušila jsem proč. Já vím, zamumlala jsem. Na čelním skle divoce poskakovaly vločky. Sníh dopadal na kapotu auta a vydával přitom konejšivé zvuky, jako by někdo mnohem větší než my do plechu nad námi bubnoval konečky prstů. Vydechla jsem a vlastní dech se mi před tváří proměnil v páru.